Čus, zase Švedejka a dneska do Švedejka zase z Minecraftu, zase z dalšího vodního světa smaky. Čusí. A dneska, lidi, budeme pokračovat dál. Dneska na začátek vám ukážeme, co jsme si teda nějak jako dole udělali. My jsme s Makinou udělali další, jakoby tenhle ten, jak to říct, ten chytač na ty věci právě v této vodě, která furt neustále teda jako jede. Tak jsme udělali teda další ten chytač a zároveň ten jsme udělali na to, aby nám to chytalo ryby. Tam jsme vlastně dali ten nějaký ten Fisherman's Strainer, škoda, že to není v češtině. No a tam jsme museli dát i červy a vlastně, jak vidíte sami, nám to teďko tady chytá teďko ryby, teďko nám to Maki chytlo pufferfishku najednou samo. Takže super, já jsem spokojený. Mám takový dojem, že i z pufferfishky potom můžeme něco udělat, ale teďko vůbec nevím co, no nevadí, to vůbec jako jedno. Takže ty věci z toho samozřejmě můžeme vytáhnout, udělali se nám i nějaký questy, jak tak koukám, ale v nějakým, v něčem jiném, možná v tom. Maki, jak máš tu questovou linii, tu CC1, tak tam se nám udělala jedna věc, už jakoby jo, že jsme vlastně nachytali všechny ryby, co jsme měli. Takže, tak to je dobrý. To je fajn. S tom druhým vím, že tady máme teda taky spoustu věcí, jedno vidíte sami, takže bychom to taky mohli takhle krásně nabrat. A mám tady tyčky a inksek, ten to tady asi nechám zatím v tuto chvíli. Maki, kam dáme želvý vajíčko? Já bych vlastně zatím dala jenom do čestky. Ona jako, potom bychom si mohli někam, že jo, ty želvy dát, že jo? No, ale to je až otázka hodně velký vzdálený budoucnosti. Jo, no. No, ok, nicméně, dneska jsme i si říkali teďko s Makinou, jestli možná bychom to dneska tady trošičku nerozšířili, ale zas na jednu stranu si říkám, možná to rozšiřování, to jako, aby jsme tady udělali nějaký další jako místnosti, tak to bych asi nechal na to, že by jsme udělali v pozadí, protože přece jenom to bude trvat hroznou dobu. Jinak, Maki, tady stojí, jestli to chceš. A jo, tak vrhneme se do nějakých těch questů dalších, protože se nám teď to docela dost splnilo, protože v tom Wooden Techu, teďko, jak jsme tam sebrali ty věci, tak se nám otevřely další nové věci. Jako konkrétně tady máme kůži, tu jsme teda získali, mám tady nějaký glass bottle a vlastně teď už si možná můžeme, Maki, udělat baťůžek, jestli chceš. No, máš dostatek kůže, řekla bych, že spíše asi ne. Ale 4 tam jsou potřeba a mám 5. No, takže tak to máš na jeden baťoch. Jeden baťůžek bych mohl dát. A kdo si ho asi nechá? Nevím. Ne, já samozřejmě, jak tam bude další kůže, jakmile se to nachytá, tak samozřejmě neboj se. Já ho nepotřebuju zatím, takže mě to je jedno. Ne, tak jasně, já taky ne, ale no, potom do budoucna, neboj se. Tak či tak ho musíme udělat, aby jsme teda udělali nějaký ten quest celý, takže jo, nějak to teda uděláme. Potom tady máme nějaký Akashic Tom potom, tak to je docela zajímavý, nevím, k čemu to potom bude, no nevadí. Tak či tak lidi, samozřejmě, pokud se vám bude velký líbit, tak to vždycky hoďte like. Jsme rádi, že se vám ta série líbí, takže doufám, že nás z ní budete podporovat nadále, takže určitě hoďte like. Nicméně, jsme to teda vrhnout do toho dalšího questu, hodíme, teda ještě mám ten sponge, jo, ten si můžeme odkliknout. A Maki, jestli chceš, udělám ti radost, udělám ti houbu na tyčce. Proč houbu na tyčce? K čemu mi to bude? Já vůbec nevím, ale je tady možnost si udělat houbu na tyčce. Spíš ty chceš, mě je to jasný, chceš to svíst, že já ji chci. Ne, ono to je quest, víš, takže já to stejně musím udělat. No to je jedno, ale mi ji nedávají. A proč ne, nechceš houbu? Ne, nechci. Ale koukej, mám houbu na tyčce, vypadá to fakt divně. No tak si užívej. Spíš to vypadá trošičku jako nějaká, já nevím, nějaký slime na tyčce. Nicméně, počkej, co ti můžu udělat? Hej, neříkej mi, že ti... Aha, tak asi, Maki, vím, jak budeme dávat pryč vodu, když budeme stavět. No, vidíš. To si děláš legraci. Oh, no, tak to je mega hustý. A já teda trošičku problém, že dole teďko nemáme vodu. A to je čí problém? Náš. Uj. Ne. No dobře, nějak to tady potom budu muset přehodit nějak, ale dobře no, tak to jsem teda jako trošku nečekal, že můžeme mít takhle jakoby houbu na tyčce a tím pádem to takhle můžeme jakoby stavět kolem toho a pak to jenom vytáhnout tu vodu z toho, takže to bude úplně ideální, úplně jednoduchý, jak nejvíc co to bude. A jinak ještě zároveň můžu udělat i krumpáč, nebo kompresovaný sponge na tyčce. Což nevím, co to jako v reálu bude, jestli to bude, že to díl vydrží, protože mě si na... Aha. To potřebuješ 9 těch spongeů na tyčce. Tak... No? To nedám. To nedám, no. Já to radši dám zpátky. Tak, dobrý.
Co zítra máme dále? Můžeme si teda samozřejmě dělat už nově poťák na water breathing, to je jako quest. A Kátra by mě... Jo, počkej, Maki, on se tady dělá úplně totálně jinak. Ty potřebuješ lahvičku s vodou, kolem ano. toho dát misku s vodou a ještě aha. kolem toho dát ryby. Jako to není tak těžký. Jako, taky si říkám, jako... Na 3 minuty to budeš mít a máš to ideálně. Takže bychom když tak potom i mohli s Makinou třeba jít prohledávat jako trošku do té jako hlubiny tady dolů, viď? To bychom mohli udělat třeba příště. Zároveň bychom vám ukázali, jak to tady vypadá nově a mohli bychom jít to trošičku prohlídnout. Takže aspoň lidi máme plán na pondělí. Doufám, že se těšíte. No, takže tohle bychom teda měli. Ještě jestli chceš, Maki, můžu ti udělat kafe. Nechceš? Asi dobrý. Jo, já, tak škoda, já jsem ti doma chtěl udělat kávu, ale nevadí. Stejně nemůžu, protože nemáme sklo. A potom je tady bedroll, to vůbec třeba taky nechápu. On... Jo, pozor, to je spacák, který můžeš použít na cestě, že nemusíš mít postel. A na to potřebujeme 5 kůží a vlnu, ale vlnu taky nemáme, takže taky ryb. Ty jsi získala grass? Mhm. Zajímavý. Dobrý, v tom případě tady se těch questů teda ještě v tuhle tu chvíli nemůžeme dělat nějak extra nic, protože nemáme na to dostatek věcí, maximálně na ten backpack, ale v tenhle tu chvíli je fakt ten backpack úplně totálně k ničemu, takže asi na jim tátko kašlem. A ty jsi udělal grass block? No jasný. Super. A chceš prozradit jak? No. Najdi si to. Zmetku, v Basic Crops koukám, ne, no. Hele, našel, my jsme měli v tom, jak máš ty sítě, tak jsi tam měl vodní tu řasu. Jo, tu mám taky, no. Tak tu si hodil jenom do vody, jako jsme dělali třeba ten mokrý dřevo. Jo, jo, jo. Z toho ti vyrostla klasická tráva a aha. spojil jsi to s děrtem. Jo, tak to je jednoduchý, tak to je super. Dobrá, no tak uděláme si asi dneska nejspíš nějakou malou farmu, kterou bychom potom asi přemístili do té místnosti, ne? Co bychom udělali? Co ty na to? Bylo by to asi dobrý, takže si jenom vymyslej, kudy nebo kde to bude a pak ti dám bloky a můžeš stavět. Jakoby mě by napadlo, že bychom spíš mohli právě jakoby takhle tu základní farmu nějakou, že bychom jí mohli dát tady teďko dolů, jak je to sklo, víš co? Jakoby... Mně je to jedno. Zatím, protože pak by se to prostě jenom přemístil. Jenom... Mně je to jedno, ty budeš stavět. Jenom problém, nevím, jak udělat třeba ty seedy. Kouknu, wheat seedy, ty si udělají jak? Jo, potřebujeme grass block a musíme ho dát právě taky do toho sítovače. Takže jestli máš ten grass block, hoď ho tady no, sem. Dávě. Rovnou. O! Máš tam texturu? Ne. Taky, O, melouno, máme meloun. V tom případě teda uděláme i víc těch bloků, tak jestli teda chceš, já ti dám teda tyhle ty... Ten trávu. Dám ti trávu, počkej, já mám seagrass teprve ještě, neudělanej. No, ty to nevadí. Dej mi trávu. No, dobře, tak já vedu teda ten dirt tady, rovnou ti udělám teda, no moc jsem tě teda jako tady neudělal, takže no takhle aspoň něco. A ten dirt rovnou hodím teda asi nejspíš dolů, bude to jako připravený pro nějaký ten... Nevím, pro ten melou, no, jednoduše řečeno. Hodím to, já nevím, třeba sem, tady by to možná mohlo být, takhle šup. A jo, a kácí musím teda udělat samozřejmě farmářskou hůl, jo. Tak, hůlku mám hotovou, a já tam teda rovnou jdu. No, to teda udělám, takhle šup. A šup. Hele, a seedy place, advancement mám. Mhm. Jinak chceš jabko? Teďko mi tady spadlo. Já mám taky jabko, spadlo, dík. Jídlo pro mě, ne pro tebe. Ty zmetku. Dobrá, jo, já mám ty ryby bych dal teda samozřejmě vypálit. Mám jich celkem dost, máme tady teda jenom jednu vypálenou rybu. Ono teda evidentně to dřevo bylo celkem k ničemu. Jak jsi tam asi nejspíš hodil, nebo já nevím. Mně se 3 udělali. Aha, ok, tak ty už jsi vybral, co jsem nevěděl. Dobře, a tohle bychom tím pádem teda taky asi jak měli, takže meloun seedy máme, teďko naším dalším questem je udělat teda meloun, potřebujeme meloun slice, a potom si můžeme Maki udělat i melounový juice. Koukám na to. Takže to by bylo celkem fajn, kdybychom možná udělali, možná, je ono to je tam napsané, že to je better food, jakože lepší jídlo než udělaný meloun, že jo? No tak to je jasný. No ale potřebuješ na ten meloun juice 6 melounů. No. Takže ono to jako bude dávat docela dost. Už aby si jako šel dělat tu farmu, že jo? Já už dole mám zasazený meloun, ale to musíš počkat, že jo?
Nebo mám udělat ty? Počkej, máme kosti? Myslím, že spíš ne, ne? No nemáme, no. Řekla bych, že asi ne, kdyby se vzal. Tak já nevím, jestli to nebylo právě z toho, že dole, jak se to tam chytalo, víš, o tom jde. Tak já jsem do toho nelezla. Nej, tam vůbec nic, jenom stringy tam jsou. Tak to je celkem k ničemu. Hele, tady mám teda další tuhletu věc. Počkej, běž dolů, boha. Tak, dobrá tady. Takže já bych to viděl spíš teda na to, že teďko teda... já ani nevylezu nahoru. Jo, dobrý, už jsem si říkal. Viděl bych to teda asi na to, že bychom teda zkusili udělat teda nějaký ty další seedy. Nevím, jestli ti to vůbec vyroste, když tam nemáš vedle vody. Já vím, no, já taky jsem si to říkal. Já nevím, jako, jak to teda tím pádem jako udělat. Napadá ti něco? Tak, nemusíš. Vidíš, už to smavlo. Vidíš? Jen se to takhle otevřela, už to smavlo. To je divný. Okej. Okay. Go. Já bych to dala právě níž, víš. Já tě chápu, ale já bych to, už to nech. Zase se bojím o to, aby jsme nepřišli o semínko, víš. Nebo jsi to udělala? Ne, dobrý. Dobře. Jo, ale tak dolů se můžeš dát vlastně potom třeba ty jiný seedy. Jinak koukám, tady máme glass shardy z toho. Zajímavý. Z toho skla. Ani nevím, jak se potom používají, jestli můžeš dát jako dohromady. Hele, nemám páru. Ještě se můžeš dát dirt. Ne? Jeden. No, ideál. Dobrý, tak potřebujeme teda samozřejmě dát zase ten grass, ne? No, já ti ho udělám. Já okay. Mám teďka 4. Dobře. Ten grass block tam stačí hodit, no. Ti doky pomoct. Co jsem získal? Počkat, co? My z toho dostáváme ale maky normální... Proč jsme z toho dostali normální takový ty... kamínky? Nemám páru. VTF? Asi tam hodně malá šance. To snad ne, počkej, tak já se na to podívat, no ale tam není nikde napsa... Jo, já už to vidím, buď můžeš dostat právě ty kamínky, anebo seedy. No, a tam máš, že na seedy máš 10% šanci a na kamínky máš 50. No, tak. To je otrava, ty krásou. Nemám už trávu, ani já ty taky grásy. Ne. Takže hold, musíme počkat, než se nám něco dá do těch sítí. To je právě ten největší problém. Ono se tam nic nedá, když jak si tam netečí ta voda, takže já to budu muset posunout. Jo, ty jsi to vlastně posral. Ano, takže to bude trošičku ryb, počkej, já to jenom teda zkusím, myslí to teda, co se stane, když já tohle teda zničím, protože jestli... Dobrý, dostal jsem to zpátky, dobrý. Už jsem se lekl toho, že to zpátky už nedostanu. Hele, kamínek pryč, já vylezu rychle nahoru, aby mě něco když tak nezabilo. To nevadí, když tak se spawneš. Cože? Ty zmetku. A nějak to teda musíme jenom vyřešit, aby tady byla i ta tekoucí voda teda. A to já teda vůbec teďko nevím jak. Maky nemůžeme udělat nějaký kyblík, ale ne jakože kovovej. Tak to nevím. Hele, klejovej by šel. Já nevím, jestli do toho jako se dá voda, to nevím. Potřebujeme získat klej. A jak získáš klej? Já právě nevím. Teď na to tady koukám, protože já vím, že my máme i questy na klej, jo. Což by se jako celkem hodilo. Počkej, to bylo někde tady? Keramics? Ano. Porcelán klej. Ale já fakt jako nevím, kde ho máš získat. To je ten nejhorší problém. A prostě řekneme, že jsi to pošlal. Klasika. Já už to vidím, no, tady potom máme questovou linii s Furnenskou, Smoothstone, Gravel, Dust a Clay. No, takže to potom jde prostě postupně, takže Clay jen tak jako najednou si nic získat nemůžem, no. Tak jsme na to teda přišli, Maki mi to poradila. Jinak počkej, Maki, já mám rajčatový semínka. No, vidíš? Ale nevím, kde jsem to sakra sebral, asi nejspíš, jak jsem tady byl u tebe. Hele, já tě je hodím, a když tak o ně nepřijdu. Koukej, rajčatový semínka. Pustý. Takže super. A jinak teda tady tohoto teda můžu hodit tady dolů. Přesně takhle jsem to teda hodit nechtěl. Děkuji. A hodím to takhle. Hod to tam, dobrý, skvělý. A rychle nahoru, a teď to tam musím akorát hodit ještě do tohoto síto. Skvělý. Takže to bychom měli. Myslím si, že u tohoto jsem tady nic vlastně nedával, takže toto bude v pohodě. No a už to zase jede. Jinak, co jsi teďka udělala? More dirt?
Co to jo, bylo? Že už mám stack. Jo, takhle, o, super. Tak paráda. Takže to byl, jo, tady Mordirt, jasně, to můžu odkliknout, takže další coin. Jinak ty coiny dáváš kam, prosím tě, dáváme někam tady do nějaký... Mám já u sebe. Jo, a nechceš je někam dávat, protože už mám taky stack. Já už mám přes stack, jako můžu dělat čestku, jestli chceš. Nebo to můžem dávat, tady jsou stony, tak já třeba udělám sem. Čestku. Ne, dám čestku. A dobře. Se děláš bordel okolo. Ne. Ale jo. To je u mě normální. Jo, tak můžem sem. Ok, tak jo, dal jsem tam teda coiny, teďko máme společné vlastnictví, že? No, společné jmění. Ano. Manželů. Ježiši Kriste. A jo, teďko mi tam teda přibyl stick, no, tak to je fajn. No, potřebujeme teda získat teda hlavně teďko ten grás, aby jsme teda ještě tak mohli mít teda nějaký tyhle ty další věci. Ano, věci, semínka, jídlo. Co je vůbec tady to dole? Je to další kamínek, no, ten kašlo, ten jak jsem vyhodil. Jinak, dáš mi teda to tomato? Jo. Děkuju. Já to tam dole zasadím, protože jsem strašně zvědavý, jak mu to reálně bude vypadat. Hele, tomato? Když má to vypadá divně. Má fakt jako, jestli to pak vyroste a bude to fakt jako, že reálná, jako, no, reálný rajče, tak to jsem fakt na to zvědavej, no. Je, další vajíčko. Můžu to? Hej, čemu nám budou želvy? Dá se třeba na nich jezdit, nebo co? Ne, to ne, ale třeba bychom mohli jíst. Fuj. To je třeba, nevíš nikdy. Ty bogo, teďka jsem viděla video na YouTube, jak týpek vaří želvu, jak si ji chytí, rozpáře a pak jí, no nic. Ježiši Kriste, musíš tady mluvit o takových tak věcech, Maki. Sorry, tak teďka mě to napadlo, no. To je fakt hrozný tohle, jako. Vypadalo to fakt nechutně. No já se ti vůbec nedivím. A ještě taková ta želva, co má takový ten dlouhý trošku nosánek. Tak to je jedno. Vůbec nevím a možná jsem jako asi rád, no. Dobrý, takže tohoto bychom teda měli, řešit teda asi teďko nebudem, by the way máme tady potom teda s Tinker s Constructem nějakou questovou lineu, takže to se mi do toho vůbec jako reálně nechce, to víte moc dobře. Storage Drawers, to je možnost, že si můžeme udělat jakože čestku, která bude mít možnost v sobě držet spoustu věcí, ale jenom od jednoho druhu. Takže dejme tomu jenom kobl, jo, ale můžeš toho tam narvat hrozně moc. Takže to bychom ještě tak potom teda mohli vycraftit, nebo jestli chceš klidně to vycraftit, můžu už rovnou. Jestli jo, chceš. Jo, klidně můžeš. Dobře, tak já udělám teda jednu tuhletu čestku, je to úplně totálně jednoduchý, teda pokud mám samozřejmě dřevo, já v to doufám. Vypadá to, že dřevo mám, takže dobrý. Ale ne právě toho jednoho druhu, takže to je na prd. Takže musím si vzít, děkuji. 9, to úplně stačí. Tak, super, tohoto si předělám, udělám teda jednu čestku. To je taková zvláštní divná čestka, teda se přiznám, spruce wood, jo. A šup, a je to tady. Takže kam to položíme? Třeba sem? A co to je? Ty jsi to tam do toho vložila, tohleto? Jo. Jo, teď je to pryč. A když tam dám třeba kobl na to, tak vlastně do toho můžeš dávat kobl. Který nemáme, no, dobře. Proč mi to nejde otevřít, ty jsi v tom? Nejsem. What the f... Chápeš to, mě třeba... Proč to nefunguje? Já to jo, zničím. Ty nevíš, kolik toho tam je. Teďka tam je stack a půl toho dirtu. Jasně, ale já to nemůžu ani otevřít, o to ne. No to neotvíráš. Jo, shift levým, s tím. Levým. Ty musíš dát shift a pravý tlačítko. A už mě to jako otevřelo, že jo? No ale nesmíš mít nic v ruce. No jasně. Teď je ho tam 19. A jak to jako... se dostanu ven? Takhle, klikáním. No jedním, ale já to tam nechci, vynej to. Shift a kliknutí taky. Zajímavý. A teď tam v tom nic není, takže co tam teda to chceš, má kobl? Jo, ne, kobl ne, protože si vím, že toho nemáš tolik. Já tak, přišla jsem o akáci. Tady máš. Dobrý. Tak víš ty co, já tam dám ty coiny, to je úplně ideální věc. Co ty na to? Já je tam prostě naházím a aspoň budeme vědět, kolik máme ve finále vlastně peněz. Teďko máme 141. Dobrá. Jsme bohatý. Dobrá. Tak mi dej ten dirt.
Ten je moc cenej pro tebe. Tak ať jenom tady do čestky. Máš to tam. Dobrý, takže toto máme taky vyřešený, taky beru další coin, děkuju. Můžeme si zároveň udělat tyhle ty drovery, nebo tyhle, tyhle ty česky v podstatě, který můžou mít i v sobě dvě věci, jakože dva itemy různý. Ano. Nebo asi nejspíš tři? Ne, dva itemy, anebo čtyři itemy potom. Okay. Takže jestli chceš, můžeme to i klidně udělat, aby tam byly teda ty dva itemy, ale to uděláme ještě tak asi později, protože to už bych musel se... No, to je asi takový i zbytečný, si myslím. Jako na tohoto chvilku mám dáťko asi ano, takže to teďko taky řešit asi nebudem. No nicméně, to jsou teda jako ty základní questy, pak se samozřejmě můžeme posunout dál jako na tu Furnensku, což je tady ten Teching It Up, to je vlastně právě tohoto, jak už jsme dneska viděli. Pak to zároveň pokračuje na keramiku a na Tinker's Construct 2, no, to se mi vůbec fakt nechce. Ty věci s tou farmou, to jsme dneska teda taky začali, a teda bohužel na to fakt potřebujeme teda ten seagrass, což je fakt jako dost takový jako napěst. A bohužel furt jako nám žádný tady dole jako nepřistál, takže s tím jako asi nic jako reálně teďko neuděláme. Jinak jestli chceš dirt, tak mám tady jeden. Hoď ho tam. Dobrý, máš ho tam. A vlastně pokračuje to dál s food creation, kde vlastně si dokonce můžeme dělat svoje vlastní jídla, jako například smažená rýže, ratatouille, Ratatouille? Jo, z toho filmu. Já to nikdy neviděla, takže... Aha, tak tady dostala dost na prd. Dokonce i horkou čokoládu si můžeme udělat. Protože si uděláme totiž maký kotlík, ve kterém můžeme vařit, víš? Ježiši Maria. Takže to bude celkem zajímavý, budeme mít dokonce salát a takhle věci. Tak to je to celkem dost fajn. Potom tam můžeme mít více seedů, teď koukám, to je další questová linie, kde vlastně si můžeme nabrat nějaký třeba i bambusový semínka, jo? Takže možná i z bambusu budeme vařit, těžko říct. Bambus, ok. A dokonce koukám, že tady můžeme mít i nějak jako víc různých nějakých zvířat. Což je docela zajímavý, my budeme maky asi dělat normální návnady na ty zvířata, nevím ale kde je potom seberem. Ale nicméně, my můžeme udělat na začátek, že Animal Pen, což je, jakože, to jsem teďko odkliknul, to je lokace, ve které teda evidentně budeme mít nějaký to zvíře. A právě na to, abychom tam to zvíře měli, tak musíme teďko vytvořit Chicken Bait, a to je právě návnada na nějaký to zvíře. Na to, jo, ale nemůžeš to dělat. Nemůžem, protože na to potřebujeme 3 víc seedy a samozřejmě 3 víty. Ale to když tak potom uděláme, mě by to jenom reálně zajímalo, jako jestli to někam hodíš a čekáš a ono se ti to zvíře v tom potom objeví? Já si myslím, jestli náhodou jakože uděláš, dá se říct, i nějakou místnost, kam to vlastně ty hodíš, aby se tam mohli spawnovat. Jako je to možný, fakt jako to, nevím, zajímalo by mě to. No, nicméně, dál teda jako s tím koukat jako na to, co tady dál ještě nás jako čeká, si nebudem koukat, nicméně my teda do příště teda snad jako nachytáme víc teda tý trávy, protože to fakt jako chce jako ten čas, bohužel to jako s tím nic neuděláme, že jo. A zároveň bychom si tady těch chytačů na ty věci asi udělali daleko víc, přece jenom my tady máme takhle ty základní dvě, které jako můžeme mít a chytá to fakt jako hrozně pomalu, takže opravdu uděláme toho asi víc, já jsem to jenom nechtěl prostě nějak jako hrotit, my jsme udělali aspoň teda ten jeden, no a do příště bychom teda udělali i novou místnost, já si teda na to nějak pokusím, protože Makina mi už mi řekla, že ne, to stavíš ty, viď? Ano, já už výjimečně v sériích nechci stavět, která je Vendova, takže... Sakra. Takže můžete očekávat, že to bude retardovaný, jo? Ne, to bude dobrý, si myslím. Jo, jsem na to zvědavý právě. Udělám to v tom stejném stylu, jako je tahle ta kopule, jo? Jo, tak hodně štěstí. No, asi tak, protože ten klej nemám. Ani to sklo podělaný, ale... Jo, to je taky pravda. Takže prostě kobl, nazdar. Nevadí, no tak či tak lidi, doufám, že se vám video líbilo, dneska to tady ukončíme, je to bohužel dneska taky kratší, bohužel, protože nemáme jako co dál dneska jako dělat, musíme prostě fakt teďko čekat a příště bychom teda udělali jako menší prohlídku do toho, co jsme tady teďko postavili potom a můžeme teda potom i samozřejmě jít teda dolů, pokud si uděláme teda ty lahvičky, takže se na to celkem zvědají, co tam nás dole dneska bude normálně tam čekat, uvidíme, zatím se mějte a zatím čus. Čus.